Rada by som vám teda predstavila doktora Martina Jana Stranského, ktorý pôsobí ako neurolog na Yale University a zároveň je riaditeľom polikliniky na Národní v Prahe. Okrem týchto dvoch vecí má množstvo ďalších vecí, ktoré robí, a o tom vám poviem možno niečo sám. Dobrý večer. Moc mě těší, že mám možnost s váma takto promluvit. Já se musím zeptat hned jednu otázku, na kterou mi nikdo nemůže odpovědět zatím. Kdo to tady vlastní? Víte to? Mě to strašně zajímá, tento prostor. Má to výbornou energii, je tady spoustu chytrých, hezkých, mladých lidí. V Praze máme něco podobného, co se jmenuje Meat Factory, ale nikdo neví, kdo to tady režíruje nebo vlastní. Asi nevadí. Upřímně řečeno, nevím, o čem bych s váma měl mluvit, poněvadž tohle, jak se říká anglicky, je tough audience, poněvadž máte různý věk, různé zkušenosti, různé zájmy, není to úplně tak homogenní, jak to bylo na té první přednášce. Naštěstí mám tu přednášku jenom jednu, poněvadž nejsem dost inteligentní, abych přednášel dvakrát o dvou různých věcech během stejného dne. Mám tu štěstí, že vás poznávám víc a víc. Jezdím sem do Bratislavy minimálně jednou, dvakrát za rok. Mezitím působím v Praze a ve Spojených státech, kde funguji na Jelské univerzitě. Jak asi slyšíte, mluvím česky jakž takž, slovensky rozumím jakž takž, anglicky mluvím výborně, ale uděláme to v češtině. Narodil jsem se v Americe v exilu, staročeská prvorepubliková rodina, nebudu vás nudit s detaily, ale když byla revoluce, tak jeden z nás se musel vrátit, tak jsem to byl já. A zjistil jsem, že jako jediný lékař v České republice, který umí anglicky a byl vyučen ve Spojených státech, že po mně byla velká poptávka, takže první pravidlo zní, nemusíte být dobrý, ale první. Takže jsem se stal poradcem okamžitě každému, od prezidenta Havla až dolů. Stal jsem se lékař pro americké velvyslanectví, poněvadž jsem uměl anglicky, jinak jim to bylo jedno a tak dále. A zjistil jsem, že jsem najednou velkou rybou v malém rybníčku, tak jsem vybudoval spoustu dalších organizací a aktivit. A teď se bavím a živím tím, že mám tu čest. A mluvím o věcech, které asi jsou zajímavé pro mě určitě a uvidíme, jestli pro vás. Tak já vám dám menu a vy si vyberete. Můžu vám říct o tom, jak mozek vypadá a funguje, co dnes víme, jak funguje neurologie, jenom takový ty základy, nebojte, nebude to test, nebude to těžký, jak se dělá paměť, jak se má učit, jak funguje demence, jak vznikla víra, jak vznikl Bůh, co to je vědomí a co to je vesmír. Stačí? Jo, tak dobře, tak to nacpeme teď do těch 30 vteřin, 30 minut. A začneme tím, že možná, kdo z vás zná slovo funkční magnetická rezonance? Doufám, že jste to nikdy tím neprošli, ale jsem rád, že to znáte. Tady zřejmě se soustředujete tady v této části. A to je víceméně proces, který je ukázkový, co se týče toho, co dneska dovedeme. Jednoduše řečeno, dáme vaši hlavu do takového tunelu a vezmeme obrázek vašeho mozku, to vám ukážu. Pak vám dáme určitý látky nebo s vámi prostě něco uděláme, většinou příjemného. A tím zjistíme, které části mozku a přesně které části dělají co. A na základě toho a podobných neurologických výzkumů dneska můžeme zjistit, jakou máte třeba oblíbenou barvu. Takže vás třeba, milá dámo, s červenýma vlasama dám do tunelu a přijde za náma na Yale firma Procter & Gamble a chtějí vyrobit novou zubní pastu, tak teď už se neptají lidí nic.
ukážou vám červenou zubní pastu, váš mozek se rozsvítí, ukážou vám modrou, nerozsvítí se, potvrdí to tady v této řadě, u všech pět lidí se rozsvítí mozek, když vidí červenou a vyrábí se červená zubní pasta a ušetří se miliony dolarů a čas. Tak se dělá dneska moderní marketing. To je jeden extrémní případ. Na druhé straně můžeme se podívat na váš mozek a zjistit, jestli máte sklon k tomu, že budete nevěrný, jestli chcete nebo nechcete hazardovat, jestli jste nebo nejste homosexuál, kterou politickou stranu volíte a nebo budete volit, aniž byste to věděli. A skoro nikdy se nebudeme mýlit. Takže je to trošku alarmující, ale bohužel je to fakt. Tak, to je jenom... Má někdo dotazy mimochodem? Tady můžete zvednout ruku, jestli mě buď nerozumíte, nesouhlasíte s tím, anebo chcete vysvětlení. Takže zatím dobře, so far so good. Takže jenom velice rychle, náš mozek vznikl před pár set tisíci lety, má takovou starší, hlubší část a pak postupně se na ní nabalily další nové části, vypadá to jako cibule, kde jsou ty nové části tady na povrchu. My jsme kdysi mysleli, že existuje nějaký rozum, který musí převládnout naše myšlení, ale není to tak. Mozek funguje na základě stálého a permanentního boje mezi tou starou částí, tím pudem a tou novou částí. Jinak mozek není schopen fungovat. Naposled, to poslední, co přišlo, může někdo hazardovat, co je úplně poslední část našeho mozku, která vlastně se vyvinula? Neokortex a sice která část? Šedá a sice která část? Tady tato. Hned za naším čelem, my jsme jediný živočich, který má čelo, takhle vysoký, a tady je takzvaný frontální lalok a to nám umožňuje, abychom přemýšleli o tom, o čem jsme přemýšleli. To nikdo jiný a nic jiného nedovede. Takže na jedné straně máme tyhle pudy, tyhle reflexy a ty se neustále posílají do frontální části a to tvoří prostě to dilema a to rozhodování. Můj pes Karel, ten nemá vůbec problém, když vidí biftek, ten prostě na něj letí. I když mu řeknu, že je to jedovatý a že jsou v něm hřebíky, je to úplně jedno. Jenže kdyby mě to někdo řekl, tak já bych se zastavil a to je vůči tomu frontálnímu laloku. Ty staré části mozku jsou velice důležitý, ty se těžko dají vymazat. Ti z vás, kteří máte malé děti nebo miminka, možná víte, že když držíte malý dítě a pustíte to, tak to dítě udělá tohlensto s rukama. Říká to někomu, já normálně nepouštím malé děti, ale když to zkusíte, tak věřte mi, to dítě udělá tohle, tomu se říká moro, reflex, a ví někdo, proč to máme? Poněvadž nechceme spadnout ze stromu. Stejně tak se bojíme víc hadů, než se bojíme psů, poněvadž had může nahoru a vzít naše mládě. Takže to jsou strašně starý reflexy, který mají mladé děti, malinké děti, miminka a mají je taky starý lidi, když mají demenci, poněvadž ta kůra, která se sformuje, pak se stane děravá a tyhle ty staré, takzvané primitivní reflexy vlastně prorostou zpátky a můžeme je vidět přímo u pacienta, když toho pacienta vyšetřujeme. Takže stará část, nová část. Tak, a teď konečně za mnou máme tady krásný pole. Tohle je pole obilí. Všichni se narodíme s mozkem, který vypadá víceméně takhle. Je to krásný pole, říká se tomu latinsky tabula rasa. Další snímek, prosím. A naše jednotlivé myšlenky se sformují tím, a teď se zeptám, prosím, pane, s tím bílým svetrem, můžete přijít sem za mnou? A zastavte se a jděte zpátky, prosím, pardon. A ještě jednou pojďte sem, prosím. Tak a ještě jednou, a teď se můžete vrátit a máte u mě pivo.
No. Přesně takhle funguje náš mozek. Od těhotenství funguje na základě zkušenosti a vydupe doslova cestu v tomhle tom poli. Ta cesta je anatomická a jakmile to pán udělal jednou, tak samozřejmě pravděpodobnost, že to udělá úplně stejně a že za mnou nepůjde takhle třeba přes vás, je prakticky nulová, poněvadž už si zvykl na tuhle cestu. Tohle má obrovský význam. Mozek se učí na základě toho, co je možný, rozhodne se a pak vydupává určité cesty. Takže viděli jste na tom prvním snímku krásný pole a tady už máme tři cesty a traktor. Ten traktor je maminka. Maminka víc než táta nás většinou učí a učí nás přes budování určitýho způsobu myšlení a vydupání pěšinek hned od začátku. Příklad, maminka s váma jde do parku, je vám 3 roky, teprve jste se naučili chodit. Posadí se maminka, je krásný den, je červený balón uprostřed trávníku. Přijde kamarádka, posadí se vedle maminky a začnou kecat. A vy tam stojíte, držíte se takhle a co uděláte? Co udělá to miminko poprvé? Běží a chytí ten balón. A teď je ten klíčový moment pro ten mozek, pro tu budoucnost, pro ten charakter toho člověka. Co udělá to dítě, jakmile má ten balón? Otočí se a podívá se na maminku. A teď se může stát jedna z 3 věcí. První, maminka kecá dál. Ignoruje dítě. Dítě neví, co má dělat, začne přemýšlet a rozhodovat jednou cestou. Druhá věc, pokud je to moje máma a taková česká máma, tak okamžitě mě vynadá. Co tam děláš s tím balónkem? Okamžitě to nech, přijď zpátky za mámou. A třetí možnost, je, to máš hezký balónek, tak si s ním zahraj na pár minut a pak se vrať. Asi 10% maminek udělá číslo 3. A to je ta cesta k té nezávislosti. A každá z těch 3 cest je úplně jiná a posílá nás, náš mozek, a vytvoří určitý způsob rozhodování, dělání pěšin, který s náma zůstane celý život. Další? Takže na úrovni buněk to vypadá takhle, to jsou jednotlivé neurony, které se tady jakoby plavou a začínají se spojovat. Všechno skutečně má anatomickou cestu. Tady neexistuje něco někde, ale existuje tohle další. A jak jsem řekl, když jsme starší a při stárnutí, když jsme ne hodně starý, ale třeba když je nám 15, tak náš mozek vypadá takhle, už tady máme určitý pěšinky, některé části jsou ještě volné, některé části tady dole jsou docela vydupané, tohle je ještě úplně nepoužité a tady roste už nějaký plevel. Už to existuje ve formě nějakého anatomického substrátu, jsou tam pěšinky, další. A buduje se síť. Pěšinky začínají mezi sebou se propojovat a vypadá to víc hustý a určitý všechny zkušenosti, všechny paměti, všechno rozhodování existuje a má svůj anatomický podklad a říkáme tomu engram, je to taková pavučina. Dotknutí kterékoliv pavučiny znamená její aktivace. Příklad, jdete po ulici a najednou cítíte úžasnou vůni nějaký koblihy. A připomene vám to, jak když jste byli malí, před 20 lety jste byli s maminkou v pekárně. A od té doby jste si nikdy nespomněli na ten moment, ale ta vůně aktivovala nějakou malou část, nějaký kraj té celé myšlenky a ta myšlenka se rozsvítila a pronikla do vaší paměti. Další? Tak, tohle jsou čísla. Ví někdo, co tyto čísla znamenají? Hodnotu operačné paměti mozku, přesně tak, začínáme se 100 bilion neuronů, to jsou ty jednotlivé buňky. Každý z nich má 10 000 spojů.
což znamená nějaké obrovské číslo, samé nuly. A počítačové experti, a já nejsem jeden z nich, říkají, že to se rovná se schopností mozku kalkulovat trilion bitů za jednu sekundu. Další. Tady zpátky k tomu mozku a k tomu vlastně, co to všechno znamená a jak jsme to zjistili. Tady máte takový průřez, tady vidíte nos, jazyk a tady je mozek, další. A tady jsou ty pěšiny, o kterých jsem mluvil. Dneska máme už možnosti, abychom skutečně zmapovali jenom ty pěšiny, které běží uvnitř té anatomie, to je ten stejný mozek, tady je ten nos, tady vidíte ten kmen, tady je horní část hlavy, další. A existuje to na různých úrovních, v různých vrstvách. Tohle je těsně vlastně pod lebkou, další. A když se na to podíváme takhle ze předu, tak vidíme, jak jedna část, ta levá, komunikuje s tou pravou, jak ta pravá komunikuje s tou levou. Mozek funguje na základě zavedených cest a pěšin a bohaté mozkové sítě. Další. A když to spojíme, když spojíme ten první obrázek toho mozku s tím druhým, jak jsou tam ty pěšiny, tak vidíme přesně, které pěšiny jsou v které části mozku a podle jejich hustoty a podle jejich elektriky víme, jak ten mozek funguje. Další. Tyto pěšiny se seskupí do různých center. Tady vidíte, ty větší jsou takový ty vyšší centra. A to je proces, který trvá od narození a začne se ukončovat kolem 8-9 lety. A to je důvod, proč mladé děti nechápou třeba to, že smrt je finální, anebo že Ježíšek neexistuje. Poněvadž na tohle potřebujeme takzvané vyšší centra, zase souvisí s takovým zdravým propojením různých center. Další. Dříve jsme mysleli, že mozek má jenom 4 nebo 5 hlavních částí, ale dneska, další, víme, že je jich mnohem víc, je jich zhruba asi 70, a to právě na základě tohohle z toho procesu mapování, který jsem vám tady ukázal. Další. Takže, abych tuto část shrnul, tady máme obrovskou knihovnu a takhle skutečně vypadá náš mozek. Každá myšlenka, každý fakt, každá vzpomínka, každé rozhodnutí je někde založené. Ve vašem mozku, v nižší temporální části, je část mozku, která si třeba pamatuje jenom obličeje, může to být jenom pár buněk, já to dokážu najít ty buňky, kde máte obraz vaší maminky a když to vypálím, tak ji v životě nepoznáte, poněvadž je to jenom tam a nikde jinde. Každá knihovna má své části, další. Tady to vidíte zase metaforicky, některé části jsou spojené, jsou tam různé svazky, které mají stejné barvy. Je to všecko katalogováno, víme přesně, kde a v které části mozku jsou které myšlenky. A tady jsou myšlenky, které čekají na to, aby byly někde založené. Myšlenky se musí zakládat, potřebují na to čas a potřebují na to spánek, poněvadž když spíme, tak to je právě ta doba, kdy vyjde ten mozkový knihovník a vezme ty knížky a zařadí je tam, kam patří. To vysvětluje, proč lidi, kteří mají nedostatek spánku, mají špatnou paměť nebo nemůžou se naučit dost ten večer před tou zkouškou. A vysvětlí to, proč lidi, kteří dělají takzvaný multitasking, že dělají dvě věci najednou, nedělají ani jedno z nich dobře, poněvadž to všecko chce určité tempo. Další. Jenže samozřejmě nemůže to být tak lehký. Tady máme pěšinku a vidíme v ní plevel. Pač mozek tvoří plevel. Děje se tam spoustu různých aktivit. Ten plevel skutečně existuje v biologické a ve fyzické formě. Asi jste slyšeli o Alzheimerově nemoci, tak v této nemoci kromě jiného je přebytek plevelu a určitých bílkovin v mozku.
A aby plevel nevznikl, tak se musí dít dvě věci. Jedna věc je, že se nesmí dělat příliš moc najednou, poněvadž ta aktivita je příliš bujná. A druhá věc je, že ty pěšinky se musí neustále vydupávat. Paměť se musí cvičit, poněvadž paměť v této obrovské knihovně se neustále rekonstruuje. A když vznikne děravá paměť nebo díra v paměti, tak co uděláme? Vezmeme ty dvě nejbližší svazky v té knihovně a slepíme je dohromady, abychom zalepili tu díru v té paměti. To vysvětluje, proč český prezident Miloš Zeman je přesvědčen, že existuje článek o Peroutkovi, ve kterém napsal slova Hitler je gentleman, i přestože ten článek nikdy neexistoval a nebude existovat. I přestože pan prezident na to vydal odměnu 100 000 korun. Poněvadž pan prezident kdysi někde v našem rodinném časopisu něco četl, pak četl něco od Peroutky a pak četl někde nějakou větu, že Hitler je gentleman, a poněvadž aspoň v tu chvíli měl děravou paměť, tak to slepil do jedné mylné myšlenky. Týká se to nás všech a vysvětluje to, proč některý lidi mlátí botou na stůl a jsou přesvědčený, že to bylo tak, i když to tak vůbec nikdy nebylo. Poněvadž fungují s tím mozkem, který mají, a jejich knihovna vypadá prostě tak, takže to tak musí být, jenže to nebylo. Další. Takže při stárnutí a nedodržování mozku ta knihovna začíná mít díry a používáme určitý žebříky a pomocný instrumenty, abychom se k určitým věcem dostali. Další. Tak a teď se dostáváme k té další fázi. Teď, když víme, jak ten mozek funguje, tak víme, jak se má učit. Další. Učíme se přes jeden jediný proces. Porovnání. Proč? Poněvadž jsme se právě bavili o tom, že nevzniknou nové cesty a nevzniknou nové spoje, dokud něco pro ten mozek není jiné. Kdybych vás poprosil, a nebojte, už vám to neudělám, abyste sem přišel, ale použil tuhle cestu, tak pak po čtvrtý začnete přemýšlet o tom, jestli máte přijít touto cestou nebo tamtou. Ale jestli já vás nevinutím k tomu, abyste porovnával a abyste přemýšlel jinak, tak pořád budete chodit tady, takhle. To je proč biflování a memorizace je pro mozek to nejstupidnější, co ten mozek může dělat, poněvadž se nic neděje. Poněvadž se to nezaloží do žádné trasy a zůstane to na povrchu, poněvadž to není spojené s ničím. Není to spojené s tou sítí. Takže jak se má učit? Přes porovnání a zdůraznění výsledků porovnání. Například má se hned začít s debatou, poněvadž když mluvíme, používáme více než jednu trasu. Má se začít s přímým porovnáváním. Má se učit stejná věc v různých prostředích. Když čtete něco doma a pak to přečtete v zahradě, naučíte se toho víc, než když to přečtete dvakrát doma. Má se učit přes testování, ne potom, ale před. Než přečtete něco, máte na to dostat zkoušku, poněvadž ta zkouška předladí váš mozek. Takže učení je velice aktivní proces, který vlastně ve skutečnosti funguje jinak, než jak já jsem byl vyučen, jak moje rodiče byli vyučeni a než jak se obávám mnozí z vás taky byli vyučeni. Poněvadž celý smysl výuky je vybudovat mozek, který má co nejvíc spojů a který dovede přemýšlet takzvaně laterálně. To znamená, že ten mozek dokáže řešit problémy a ne vědět fakta, poněvadž fakta jsou bezvýznamné. Ty se dají vždycky najít. Ale vědět kam dál, to je mnohem těžší. Dám vám rychlý příklad. Když mi dceři bylo 13 let, přišla domů, zeptala se mě, táto, řekni mi něco o Izraeli a o Palestině. Já jsem řekl, nevím toho moc, proč. My se učíme zeměpis, dějepis, potřebuju něco vědět. Tak jsem jí něco řekl, příští den se vrátila, řekla, no tak dneska jsme měli dobrou třídu,
My jsme se naučili z encyklopédie a pod počítače jsme si vzali nějaký fakta o Izraeli a o Palestině. Naše učitelka nám řekla, tak vy jste teď v OSN a rozhodnete o budoucnost Izraele anebo Palestiny, musíte zvolit jako vítěze jednu z těchto dvou zemí. Kdo je pro Izrael, kdo je pro Palestin, rozdělila třídu a řekla, a teď začněte mezi sebou debatovat. Tak se učí, poněvadž bylo to o sebereflexi, o reflexi a o laterálním myšlení. Další. Jenže. Tohle můžete všichni přečíst. Tohle je to sice česky, ale věřím, že to pochopíte určitě. Během té naší, toho našeho vývoje a výuky jsme se naučili být docela líní a opřít se o určité zkratky při té výuce. Tohle je jedna z nich, že se vlastně vyučujeme přes vizuální vzory. Já vám to říkám jenom v rychlosti, abychom věděli, čemu se máme dále vyhýbat. Další z nich je, jak se věc prezentuje, takzvaný rámovací efekt. Když vám řeknu, jako lékař máte 20% šanci přežití, anebo máte 80% šanci, že zemřete. V tom jsou obrovský citové rozdíly, i když statisticky je to jedno a to stejné. Obáváme se strašně moc, co se týče ztráty, máme averzi ke ztrátě, víme, že když někdo někoho urazí, tak to trvá mnohem déle, aby jsme získali jejich přízeň, než když je pochválíme, což jim samozřejmě vůbec nevadí. A je to právě ta třetí věc, ta averze ke ztrátě, která nás nutí k tomu, abychom měli ten mozek líný, poněvadž ho nechceme cvičit a navíc mnohokrát v té třídě, když zvedneme ruku anebo když řekneme něco špatně, tak jsme za to trestaní anebo lidi se nám vysmívají. Jenže mozek se učí přes porovnání a když se porovnává, tak se dělá co? Chyby. Chyby jsou pro mozek to nejlepší, co mozek může dělat. Učit se přes chyby, poněvadž to nabízí okamžitý porovnávání. Další. Takže tady máte ty ruce. Další. Takže, abych uzavřel tuhle tu část, naše volba, což znamená naše inteligence, naše rozhodování, naše vnímání, je závislá na interpretaci, nikoliv na možnostech samotných. My jsme náš mozek myslí tak dobře, jakou máme síť a jak hustá ta síť je. Tak, další. Odbočím teď, nebo budu pokračovat spíš a musím se zmínit o moderní technologii obrazovka versus papír. Když se učíme a držíme něco, tak se učíme minimálně o 33% líp, než když to čteme z obrazovky. Pokud se chcete něco naučit, vytiskněte si to z počítače a držte to v ruce. Proč? Víme? Odhadnout? Myslím si, že jsem to slyšel, poněvadž se děje víc věcí najednou. Za prvé, pamatujete na ten snímek, kde byly ty slova, ty vizuální vzory, ty byly zarámované. My čteme na základě tvorby vizuálních vzorů, které jsou v rámu té stránky. Za druhý to držíme, takže máme senzorický input. A za třetí to držíme v pravé ruce většinou a pravá ruka jde do levého mozku, kde je centrum řeči a slovníku. Takže se dějou tři další neurologické procesy, které se nedějou, když se koukáte na tu obrazovku a scrollujete, držíte myš anebo píšete na klávesnici. Tohle to vám obrazovka nenabízí. To je právě důvodem, proč americká pediatrická akademie dala jako závažné doporučení, aby žádné dítě nemělo cokoliv, co má obrazovku ve věku dříve než 8 let. A pokud to má ve škole, tak to má být pod přímou supervizí a má se to používat ne víc než hodinu nebo dvě hodiny denně.
V Holandsku jsou školy, které už zakázaly počítače a obrazovky. Neříkám, že všichni mají pravdu, neříkám, že je to dobrý nebo špatný, ale vychází to z určitých neurologických faktů. Další. Čím se dostáváme do té technologie, tohle to asi možná vidíte, to je taková parodie. Tady máme agregáty, internetové nástroje, produktivitu, Google, blogy a tak dál. A tak dál. Pokračuje to samozřejmě dál. Prosím, další. Asi něco podobného existuje v češtině a ve slovenštině. To jsou ty zkratky, které všichni používáte, když textujete, že si ten slovník prostě zmenšuje a zmenšuje. Další. Takže komunikace mezi mládeží dneska vypadá takhle. Já tohle a všichni tohle asi dobře známe, jak sedí lidi v kavárně, vytáhne 5 lidí 5 mobilních telefonů a začnou hned textovat. Možná, že si něco objednají, možná, že si o tom něco řeknou, ale jinak prostě čumí do toho mobilu. Výsledek je postupná stupidifikace mládeže. IQ současné generace je nižší než předchozí a je to přímo v souvislosti s množství času, který ho strávíte na společenských sítích a v počítači, pokud se z toho počítače přímo neučíte. To není názor, to je fakt. Ty pěšiny, jejich míň, ten mozek, ten se míň rozsvítí. Co to znamená, kromě IQ? Schopnost komunikace klesá, schopnost řešit problémy klesá, schopnost myslet laterálně klesá a vznikají samý sekundární problémy jako nárůst deprese, to, že lidi se že spáchají sebevraždu na základě toho, že přišli o 10 přátelů na Facebooku a tak dál a tak dál. Tohle je velice nežádoucí negativní efekt současného vývoje této technologie. Další. Takže naše rodina dneska vypadá takhle. Dovedete si představit tu neurologii, tady to vidíte. Vzpomeňme si na ty pěšiny, vzpomeňme si na to, jak se tvoří, jak ta hustota roste a podívejme se na tohle a můžeme se ptát a už známe tu odpověď, jak budou vypadat tyto mozky. Poněvadž mozek jsme my. Tady se neděje nic prostě kouzelného. Má to další samozřejmě negativní dopady a teď se začínáme dotýkat té neurofilosofie, že se pravda začíná rozmělňovat. Poněvadž když každý má možnost vytroubit osobní názor do světa, tak najednou je obrovský informační šum, který jde prostě dopředu a něco z toho musí vybublovat a to na základě virality, jestli to slovo říkám správně, prostě viral, že když něco jde viral, tak to prostě najednou stoupí a najednou váš profil sledovali nebo vaši zprávu sledovali 1,5 milionu lidí a dali tomu prostě palec nahoru a ne palec dolů. Bez jakékoliv debaty lidi, kteří přichází z vašeho osobního divadla, kam pouštíte jenom lidi, se kterými souhlasíte. Kde je to porovnání? Kde je ta debata? Co dělá ten mozek během tohohle z toho procesu. A ta pravda vydrží jenom tak dlouho, dokud není rychle nenahrazená počtem podobných nebo jiných názorů od někoho jiného. A ty názory přichází z různých částí světa, takže ten rozdíl mezi mnou a Afričanem v Sudanu dneska je mnohonásobně menší, než kdysi byl. Já sice vydělávám mnohem víc, ale oba dva se koukáme na stejnou televizi, vyrobenou stejnou firmou, ve který je stejný program, on to akorát má v jiný řeči, než to mám já. Ale tam víceméně ten rozdíl začíná a končí mezi námi, což otevírá otázku, co dělá moderní technologie, televize, telekomunikace, počítače, mobilní telefony, co to dělá s lidstvem. Já vám nebudu odpovídat na otázky, já je budu jenom klást. Poněvadž jsem tady, abych vás provokoval a ideálně, abych vás naštval. Poněvadž aspoň budete porovnávat. Takže to jsou
velice zajímavé otázky. My na to máme neurologickou odpověď a ta odpověď aspoň částečně spočívá v tom, že mozek se vyvíjel během posledních 100 000 let určitým směrem a během posledních 25 let jsme najednou narazili nebo vytvořili určitý způsob komunikace mezi sebou a víme z pohledu neurologie, že tento způsob komunikace u nemalé části populace doslova vede k tomu, že máme menší, hloupější mozky, než jsme měli. Je to dobrý, je to špatný, nevím, doveneme toho víc na základě té nové technologie a pokud ano, co je na tom důležité, co není důležité. To všecko nechám na vás. Jenže, pamatujte si na úplný začátek, jak je tam stará část toho mozku, ta primitivní, a pak je tam ta cibule, která na tom naroste a je tam ta dynamika. Ten mozek pořád musí porovnávat. Pořád žije v určitým pozitivním nebo negativním napětí. Pořád je tam ten stres. Jenže jaký je ten stres dneska? Moje rodiče řešili to, jestli půjdou zítra do plynové komory nebo ne. Dnešní mládež řeší to, jestli mají koupit nový iPhone nebo ne. Jenže je s tím spojen stejný kvantum stresu do určitý míry a ten stres přebublá do jiných sférách, na který nejsme zvyklí, což vysvětluje neurologicky například to, proč vás řidič přejede a zabije na dálnici, jestli nejedete dost rychle v levém proudu. Poněvadž je pod stresem. Jenže ty priority toho stresu jsou někde úplně jinde, jenže mozky vždycky fungovaly a fungují úplně stejně, jak vždycky fungovaly, aspoň co se týče toho stresu. Další? Kdo ví, co tohle je? Big Bang. Ano, velký výbuch našeho vesmíru. Teď jsme na poslední části, mám asi 3 minuty, další. S tím, co jsme vynalezli Big Bang, přišli lidi mnohonásobně chytřejší než já. Prosím, neptejte se mě, abych vám tohle to vysvětlil, ale ví někdo, co to je, co tohle to tady ukazuju? Jsou vlastně 3 rovnice. Ta první je od pana doktora Schrödingera, druhá je od pana doktora Bell, jako zvon, a třetí je od pana doktora Heisenberga, jsou všechny plus minus 100 let až 50 let starý a víceméně doložují to, že realita tak, jak ji známe, existuje v mnoha různých formách, specificky tohle je zrod takzvané kvantové fyziky, máme kolem sebe a my sami jsme hmota, ta hmota má menší částice, jako jsou atomy, a ty atomy mají ještě menší částice, které jsou kvantové částice, jenže tyto částice fungují úplně jinak a mají své pravidla. Je to strašně těžké to pochopit, ale tyto částice jsou k sobě vázané po celém vesmíru. Nedají se přesně měřit, poněvadž jakmile se zaměří, nebo jakmile se na ně zaměříme a měří se, tak se z nich stane, nebo měříme hmotu a odpadává ta energetická část. Takže celý vesmír existuje v energetické formě a hmota, tak jak ji známe, je vlastně kolaps té energie, který vznikne na základě našeho vnímání a našeho měření. Takže my, naše tělo, naše vědomí na jedné úrovni je solidní masa, ale na druhé úrovni taky má kvantové částky, každá ze kterých je propojená a spojená s každou jinou. I na druhé straně vesmíru, kde přes různý procesy, převážně tento druhý, můžeme dokázat, že jakmile se ovlivní pohyb jedné kvantové částice, tak někde 100 000 let světelných let na druhé straně vesmíru, ta částice má svou družici a ta udělá úplně to stejný. Takže dneska z pohledu neurologie se koukáme na vědomí a vnímání jako dekonstrukce toho většího
co funguje v tom vesmíru. A aby to bylo ještě zajímavější anebo komplikovanější, když částice jsou takhle malé a fungují takhle rychle a mění se mezi energií a hmotou, tak se s nima mění i čas. Poněvadž čas jsme si vymysleli. Žádný absolutní čas neexistuje. To nám dokázal Einstein. Čas se ohýbá a běží různým tempem v různých částí vesmíru. Čím se dostáváme neurologicky k určitým teoriím, že můžeme vysvětlit věci jako déjà vu. Víte všichni, co je déjà vu, že jsem tam prostě někde byl, i když si nejsem jistý, nebo tu myšlenku už jsem slyšel, anebo ještě známější jsou případy lidí, kteří mají rychlou smrt a všichni najednou zjistí nebo zjistili, že viděli celý život, jak se jim přehrál před očima a pak došlo k resuscitaci a pak se v uvozovkách vrátili do svého těla. Říká vám tohle něco? Ano, ne, možná. Jo. Teoretické vysvětlení je, že frontální lalok a určitý části mozku se odpojí od hlubších částí a v mozku začne čas běžet v dvou různých tempech. Což znamená, jedna část mozku může prožívat a vnímat určitým tempem a druhá část se úplně zastaví a má dostatek času si přehrát všechno. Pak se tyto části znovu spojí v resuscitaci, jste zpátky ve vašem těle a jedeme veselé dál. Další. Tohle mluví samo za sebe. Další. Aby jsme to přiblížili, ti z vás, kteří mají kreditní kartu, kterou vám banka nebo maminka nesebrala, tak víte, že je tam takový hologram a to je víceméně příklad toho, jak z dvou dimenzí, jak z něčeho vytištěného může vzniknout něco, co má tři dimenze. Zase ta realita je velice zajímavou věcí, poněvadž nabízí dvě otázky, se kterými skončím. První věc je, jaká je to realita? Je to empirická realita, otazník, anebo je to vesmírová, kvantová realita? A co vlastně je vědomí? Je vědomí něco, co je v nás a z nás, anebo je vědomí dekonstrukce něčeho, co jsme chytili z vesmíru a co momentálně jsme vytvořili na základě určitých anatomických konstrukcí? Další. A na závěr tato otázka pro vás. Nenabídnu odpověď, ale je to přesně o tom, o čem jsme hovořili v té poslední části. A poslední snímek, prosím. Takže tady máte takovej hezký snímek o tom, že náš mozek skutečně funguje na určitém jiném poli, než si možná myslíme. A pamatujeme na to, že máme v tom mozku hmotu, z té hmoty vychází atomy, ty atomy mají v sobě ty kvantové částice a na závěr, jak asi mnoha z vás ví, žádná kvantová částice se nikdy nemůže zničit. Všechno, co je v nás, všechno, co jsme my, tady bylo od začátku času, i když čas neexistuje, a bude tady do konce času. Může se to jenom maximálně proměnit do energetické formy a zpátky do hmotné formy, ale vždycky to tady bude a vždycky tady budeme my. Děkuji. Tak, dorazilo víno, o které jsem požádal, aby jsme měli živou diskusi. Tak prosím, první otázku. Mě mi líto, že vám nemůžu nabídnout, ale třeba tady, proto jsem se ptal, kdo to tady vlastní na začátku, protože jsem chtěl objednat aspoň 10 baz vín. Vína, prosím, tam vzadu. Aha, bude mikrofon. Děkujem pekne. Já bych se chtěl zpýtať v té poslední části, co jste hovorili, o té kvantové fyzike viac menej. Neviem, že či vy ste z toho tábora, ako sú ľudia Roger Penrose a Hamerov, asi hej, ale to je menšina asi medzi ľuďmi, čo sa zaoberajú myslením. A zrejme teda
šijete to tak trochu na existenciu duše a slobodnej vôle. Neviem, ako je to vo vašom prípade, podľa mňa títo ľudia áno. A Penrose je vynikajúci matematik a fyzik. Ale mňa by zaujímalo, že ak je to podľa vás tak, že až ak kvantové procesy zohrávajú nejakú úlohu v myslení, alebo vedomí, tak na akej úrovni to prebieha? Lebo to sú veci, ktoré vieme, že zohrávajú úlohu na mikroskopických škálach, a teda sú to podľa vás nejaké chemické reakcie v tých neurónoch, alebo že ako konkrétnejšie to prebieha? A druhá vec, ešte ak sa môžem spýtať, že ako ste to mysleli s tým zanikaním a nezanikaním častíc, lebo podľa povedzme štandardného modelu elementárnych častíc je úplne bežné, že nejaká častica sa rozpadne a zanikne a napríklad Higgsov bozon sa rád rozpadá na fotóny 2 alebo na myonový pár alebo niečo také a on zanikne v nejakom mysle, ale to je proces v čase, takže ak spochybnete existenciu času, tak nejak vám viem rozumieť, len teda povedzte o tom viac. Tak já jsem tam rozuměl jenom jednu otázku, se omlouvám, a kolem toho Penrosea, ale abych to zkrátil, vy se ptáte samozřejmě na velice zajímavou věc a odpověď je komplikovaná a možná, že jestli jsem tomu rozuměl správně, jak vlastně je přímější spjatost mezi tou kvantovou fyzikou a zrodu myšlenek a lidi, jako je doktor Penrose a další, vlastně už vynalezli anatomické struktury uvnitř buněk, ve kterých můžou měřit pohyb těchto kvantových částic. A když všechny ty částice začnou se točit stejně, tak to je zřejmě míra, vytvoří určitou míru impulzu a na základě toho ta celá síť, ten engram se vlastně aktivuje. Což vlastně zase otevírá velice zajímavou filosofickou debatu, která vlastně redukuje myšlení na úroveň těch kvantových částic a může nabízet velice zajímavé debaty při pití velkého množství vína o tom, jestli skutečně něco je jako extrakorporální percepce anebo astrologie a tyhle ty parafenomény přeci jenom nemají něco do sebe. Tak. Teď jsem vás dostal, že jo? Prosím. Ano. Tak potom se spýtám úplně takto bez mikrofonu. A mě by zaujímalo, že či vůbec na tie otázky, ktoré ste položili, dokážeme nájsť odpoveď, keďže náš mozog je produktom evolúcie a pochybujem, že 20 tisíc rokov dozadu sme sa zamýšľali nad takýmito vecami, že či sú nejaké tieto veci vôbec uchopiteľné tým našim mozgom? To je taky zajímavá otázka. Otázka je, do jaké míry budeme potrebovať další technologii. Asi do jisté míry ano, ale je to mým úkolem je spíš upozornit na nové způsoby přemýšlení o starých věcích. A domnívám se, že jako lidstvo jsme v určité fázi, která nemá od sebe moc daleko od fáze, kde jsme si mysleli, že svět je prostě placatý a že vesmír se točí kolem nás. Pokud se vzájemně nevymlátíme během příštích 5 nebo 10 tisíc let, tak věřím, že nalezeme odpověď na spoustu z těchto otázek. Finální otázka ale je, jestli to skutečně za to bude stát a jestli to skutečně něco změní. Do jaké míry jsme nedosáhli všechno, co máme dosáhnout, když už máme tu schopnost posadit se na kopec a koukat se na západ slunce a přemýšlet o životě jen tak. Ano. Ano, dobrý večer. Tuto je otázka. Ďakujem za príjemnú prednášku. Ja by som sa chcela spýtať, aký je možno váš názor na NLP, keď ste hovorili o tom, že tie vzorce správania sa tvoria vlastne v detstve a prípadne cez neurolingvistické programovanie to vie človek potom v dospelosti nejak zmeniť. Ďakujem. Môžete jenom preložiť NLP do angličtiny, prosím. Neurolingvistic programming? Neuronal... Neuronal linguistic programming, aha, děkuji, omlouvám se.
Ano, zase jak u koho, to naráží na další přednášku, která souvisí s lingvistikou, která je velice složitá, to znamená vlastně schopnosti mluvit. Překrývá se to hodně, nebo rozděluje, nebo já to rozděluji do dvou částí. Jedna část jsou v uvozovkách postižený nebo možná postižený děti a tam to funguje, je to velice specifická, rafinovaná metoda, která funguje mimochodem i přes ty cesty posilování přes jiné neurologické trasy, aby se vybudoval jiný cíl, než ten, který momentálně děláme. Tak to jsou prostě takový velice podle mě specializovanější metody, které vytvoří paralelní pěšinky a trasy v poli, kde nemůže nic růst. Jestli mě rozumíte, abych to trošku vysvětlil pro ostatní. Další? Dobrý. Tu jsem vzadu. Aha. Já jsem vlastně se chtěla opýtať, že vy jste hovorili o tých dierách, kedy se nám spájajú tie myšlenky, že si myslíme, že sa niečo stalo, aj keď sa to naozaj nestalo. Viete, čo, na čo narážam? Myslím, že áno. Áno, když si... To je taký veľmi... Spoja tie tri veci, ktoré boli ten Klaus, myslím, že to bol ten... Ano, no, pan prezident Zeman je skutečně zajímavý patologický příklad, který z etických důvodů bych nerad komentoval dál. No, ale, to jsem nechcela, ale, ale... Či si myslíte, že se dá tento proces toho, těch spájení těch myšlenek, které spolu nič nemají společné, či se to dá nějako ovplyvnit? Že či v nějaké dystopické... Výborná otázka, ano. Dá se to ovlivnit tím, že to nevznikne vůbec nebo mnohem míň a nevznikne to tím, že ta síť je mnohem bohatší, což znamená, že ta síť má rezervu. Takže když vyndáme jednu knížku z té police, tak jsou dvě nebo tři knížky, které jsou velice podobné. A když chceme slepit tu paměť, tak to uděláme tak, aby se ten prapůvod té paměti skutečně nezměnil. To vysvětluje, proč je přímá souvislost mezi veškerou demencí, převážně Alzheimerovou, a tím, jak dlouho jste zůstali ve škole a jak jste dobře vyučený. Alzheimerová nemoc není nemoc bohatých, inteligentních lidí. Převážně. Jo, poněvadž mají různý jiný aktivační procesy v tom mozku. Ten mozek nejenom, že se pořád učí, ale taky u lidí, kteří zůstanou aktivní v jiných sférách, když se učí a hrajou hudbu třeba, nebo když se učí a dělají ještě něco jiného, tak tyhle ty lidi mají mnohonásobně menší nástup takovýchto procesů, kde jsou popletený a kde lepí paměti. Ještě prosím. Další otázka. No, tuto. Jsem ještě trochu nervózní, lebo už se plánujem přihlásit ještě od predošlej prednášky ještě na filozofické fakultě. A to je teda... fanoušek. Děkuji. Máte u mě pivo? Já ještě nemůžem pivo, takže... Tak nemáte nic. Chcem se spýtať dvě otázky. Prvá je, že se trochu vrátím ještě tak... No, teda. Som stredoškolák a keďže ten vzdelávací systém funguje teraz tak, jako funguje a myslím si, že funguje úplně antonymně, ako ste hovorili, že by se malo učiť, či je na tom něco užitočné možno na terajšom školskom systéme a či to fakt něco dá? Já se upřímně přiznám, nevím co. Já si myslím, že současný školní systém, ten stereotypický, kde prostě někdo přednáší a ostatní poslouchají, je úplně k ničemu. A to neříkám, poněvadž si to myslím, to říkám, poněvadž to prostě tak je. Poněvadž když to domyslíme, tak úloha správného učitele je, aby ta třída naučila toho učitele něco nového, když učí.
nejen, aby ten učitel naučil ty žáky, ale aby vstoupili do společného procesu, kde všichni vyjdou z těch dveří a každý z nich, včetně toho učitele, budou mít novou myšlenku anebo trošku jiný způsob přemýšlení o věci, o který přemýšleli jinak, než ta třída začala. Poněvadž my jsme náš mozek a náš mozek je tak dobrý, jak dovede operovat, ne jak kolik faktů zná. Takže v tom současném systému, v tom stereotypickém habsburskopospolševickém systému nevidím nic dobrýho vůbec. Je to úplně k ničemu. Děkuji. No. Doufám, že tady nemáme nějakou skupinu učitelů, který učí staromodně. A... No, chcel jsem ještě odpovědat, že o toto se jakože snažím na té střední škole, ale zatím jsem celkem rebel, takže... Ano, je to pochopitelný a já prosím nechci tady nikoho demonizovat nebo pomlouvat, ale když se jedná o neurologii, tak tam si myslím, že ta odpověď je jasná. Ano. Druhá otázka je, či je nějaký vysvětlitelný způsob, možná na základě evoluce mozku, že proč člověk má tendenciu zvalovat jeho udalosti v životě na osud? Alebo či je nějaké vědecké vysvětlení, alebo definícia, alebo pohled? Ano, na to jsme trošku narazili, poněvadž zaprvé je to trošku lenost, poněvadž málo kdo z nás přemýšlíme nad sebou. My většinou řešíme existenční otázky, placení nájmu a tak dál a tak dál. Samozřejmě intuitivně vnímáme, že život je kývadlo a je to velice jednoduchý pro ten mozek být líný a prostě dát to osudu. A když tomu nerozumíme, tak tomu dáme nějaké vysvětlení, které je ještě větší mystérium, než ten mystérium, který chceme vysvětlit. Což je vlastně moje odpověď na tu poslední otázku, která tady byla. Ano. Dobrý večer. Tu jsem. Aha, děkuji, ano. V prvom rade chcem vám poděkovat za inspirativně strávený čas. Tuto ku chalanovi ještě doplním, že já si myslím, že to nie je častokrát osud, ale je to hocičo iné. Ľudia majú nejakú tendenciu zbavovať sa zodpovednosti. Ale aby som nezdržoval, moja otázka znie, myslíte si, že je možné, že ľudská osobnosť alebo charakter sa formuje ešte pred narodením? Do jisté míry určite, hlavne co se týče pohody a pocitu ladení. Nálada maminky má prokazatelně velký vliv nálada maminky během toho těhotenství na náladu toho dítěte. Jestli ta maminka je psychicky a neurologicky vystresovaná, tak to dítě nejenom, že má větší šanci, že se narodí a bude podživený a bude špatně jíst a papat a tak dále, ale bude mít určitý charakter, který nemusí být tak optimální, jako kdyby ta maminka byla v optimálnější pozici. Dobrý večer, já mám tiež otázku. Já jsem úplně vpředu. Úplně vpředu, aha, děkuji. A keďže táto prednáška ma zanechala trochu takú znepokojenú, tak chcem sa spýtať, že keď teda sme boli vychovaní tými maminkami, ktoré nám všetko zakazovali a chodili sme do školy, kde sme sa všetko iba memorovali, že čo by ste nám teraz odporúčili, že čo môžeme začať robiť inak? Vy už ste maminkou, nebo budete jí? Možno budem. Možná budete, ano. Aby jsme vlastně něco s tím mozgem spravili. No, já zase, ježišmarja, teď budu mít všechny maminky ve světě na sebe naštvaný. Moje už je, takže tam to je jedno, ale ty ostatní, takhle jsem to nemyslel, ale přeci jenom jsem to využil jako, myslím si, zajímavý vzor, poněvadž ono to tak je, ono to je tak, že ta neurologie skutečně funguje, takže všechna naše rozhodování vychází z předchozích zkušeností. A k ním jsme většinou navedeni někým anebo něčím. To je vlastně celá báze psychoanalýzy, která, i když my říkáme, že psychiatrie je pouze nevyřešená neurologie, tady v určitém smyslu ta psychiatrie má velice zajímavou roli, poněvadž dokáže rozbourat tu anatomii a tu fyziologii a dostat se a najít vlastně tu mapu těch pěšinek a vést toho člověka zpátky
do toho místa, kde vlastně skutečně chtěl jít doleva, ale to rozhodnutí ho tlačilo doprava a všechny ostatní rozhodnutí vychází z mantinel, který jsou z této pravé části, ale nesouvisí to s tím skutečným já, toho člověka, který by chtěl být někde tady, ale neví, jak se dostat zpátky. Takže otevřenost a nezávislost při výchově, to jsou takový klíčový slova, který se rovnají se zdravým dítětem a zdravým mozkem. Dobrý večer. Já bych se rád opýtal, ako si dokážeme chránit mozek možno? Jak si dokážeme chránit mozek? Ty myslím například nějakou stravu, alebo pohyb, alebo nějaké takové. Všechno a rozumně. Zdravý životní styl, samozřejmě sportovat, nic nepřehánět a samozřejmě žádný velký drogy a alkohol a kouření. No, jinak taková dobrá otázka, ale taková odpověď selský rozum. Prostě zdravě žít. Tu jsem. Chcel se opýtat, či existuje také něco jako rodová paměť. Rodová paměť. Ano, tady existuje něco, čemu se říká epigenetické faktory. Víte někdo, co to znamená slovo epigenetické faktory? To jsou prostě faktory, které nejsou přímo v génech, ale cestují a ovlivňují gény v rámci určitých skupin, určitých souvislostí tak, že přímo ovlivní tu funkci té gény, aby ten faktor se jakoby propletl do genetického vybavení toho člověka a byl upřednostněn. Je to trošku složitější odpověď, jestli mě rozumíte, a asi ne, protože se na mě koukáte velice špatně. Já se vám budu věnovat pak, až skončíme. Děkuji. Omlouvám se. Dobrý deň. Ja by som sa chcela spýtať, že vlastne aký má názor neurológia na takých ľudí, ktorí tvrdia, že vlastne mali nejaký minulý život a že poukazujú na konkrétne detaily z toho minulého života a vlastne oni nemajú žiadnu šancu vedieť, že toto sa tam udialo a tak a takéto veci. Áno, na tohle som narazil o těch teoriích a věděl jsem, že tohle z toho přijde, stejně tak, jako že někdo přijde v minulý přednášce, nebo někdy jsem dostal otázku týkající se léčitelů, který prostě přišel někdy nějaký léčitel a šáhl na někoho a řekl jim všech 25 nemocí, který ten člověk měl a tak dále, jestli je to možné anebo nemožné. Samozřejmě všechno je možné. Existuje matematická disciplina, která se jmenuje disciplina chaosové teorie, která prokazuje, že i to, co si myslíme, že je totálně nemožné, se dřív nebo později musí stát. A dokonce se to může stát dvakrát hned za sebou a pak za milion let se to zase nestane. Takže to je na jedné straně. Na druhé straně máme to, co jsem říkal o tom času a o těch kvantových částic. Takže zase teoreticky, vzhledem k tomu, že všechno, co je v této místnosti, bylo, je a bude, tak můžeme, pokud si dáme ještě další skleničku vína, konstatovat, že přeci jenom na této úrovni, této kvantové úrovni, vaše tvrzení může mít teoreticky něco do sebe. Ale dál to nedotáhnu, poněvadž není to věda a to, co není věda, je to, čemu se vyhýbám. Takže. Pan doktor, tu. Tuto pravo, teda z vaší strany vlavo. Takže hneď niekoľko otázok, ak dovolíte. Prvá, že predpokladá sa, že plasticita mozgu je do cca 20. roku života, že čo je na tom pravdy, že po 20. roku života človek má tendenciu už nemeniť svoje názory, svoje spôsoby myslenia, čo sa dovtedy naučil a či sa to dá nejako ovplyvniť. Mozek se mění celý život, ale ty hlavní centra se sformují mezi 8 nebo do 8 až do 22 let. Ale vzhledem k tomu, že paměť a učení se pořád dekonstruuje a rekonstruuje, tak my se můžeme velice reálně anatomicky a tím pádem fyziologicky a povahově a psychologicky skutečně hodně změnit. Do toho taky zapadává zkušenost a taky strašně moc do toho zapadává, jestli se učíme celý život,
jako jestli se chceme učit celý život, anebo jestli chodíme jenom do práce a přijdeme domů a zapneme televize a dáme si tři piva. V tom je obrovský rozdíl. Takže ano, můžeme se měnit legitimně celý život až do smrti. Ďakujem. Druhá otázka, že z neurologického hľadiska, ako sa vysvetľuje, teda na čo slúži metóda mozgu, takzvaný konfirmačný bias, že veľa ľudí, aj inteligentných, má tú tendenciu nepozerať sa na fakty, ktoré sa konfrontujú s ich názormi a myslením, ale takzvaný tak cherry picking iba tých faktov, ktoré potvrdzujú už názor, ktorý sa človek naučil a čomu verí. Teď možná jsem nerozuměl té druhé části, tak jestli vám neodpovím, tak prosím, zeptejte se znovu, ale ta první souvisí skutečně s tím, že ty s prominutím bohatší nebo inteligentnější lidi byli vyučený jiným způsobem, tím lepším způsobem a mají k tomuhle z tomu víceméně přirozený sklon. Ale nevím, jestli jsem vám odpověděl na tu druhou část. Druhá část byla takzvaná cherry picking metoda, že ľudia si vyberajú iba to, čo im vyhovuje, čo sa nekonfrontuje s ich názormi, že či to má význam z evolučného hľadiska nejaký. To je ta stará část toho mozku, která nám nedá pokoj, poněvadž to jsou ty pohodlnější rozhodnutí, které jsou pudové a mnohokrát nemají jiné vysvětlení než to, které se jmenuje dopamin. A dopamin je ta látka, která vlastně ručí za to, že se vracíme k určitým věcem, anebo že si je poprvé zvolíme, poněvadž tušíme, že z toho budeme mít větší odměnu. Poněvadž, abych to ještě trošku víc zkomplikoval, ta stará část mozku funguje jenom na základě principu odměn. Jí nezajímá ten frontální lalok a nechce s ním mít nic co dělat, poněvadž nechce rozhodčího ve hře. Ďakujem. Ešte jedna otázka, ak dovolíte. Spomenuli ste operačnú kapacitu mozgu, že je obrovská. Že prečo ten mozog využíva v určitý čas iba, dajme tomu, 10% alebo koľko? Že prečo mozog nevyužíva naraz všetky tie, ten potenciál, čo má? Že má to nejaký význam? Je to nejaká ochranná metóda mozgu, že sa nepreťaží? Do určitý míry je to výhoda, že ten mozek má určitou rezervu, ale on začne s rezervou a při stárnutím ta rezerva vlastně zmizí. Takže dá se de facto říct, že když stárneme, tak využíváme stále větší podíl nebo část toho mozku, než když jsme mladí. Když jsme mladí, tak máme tam ten první snímek, to pole, a to je velice hustý, a když jsme starší, tak máme jenom pěšiny a plevel. Ale už nemáme prostě těch možností tolik. Takže to, že vlastně, nebo to tvrzení, že neužíváme určitý části mozku, vlastně není úplně správný. Jako každá část mozku funguje pořád. Některé akorát jsou stlumené, anebo skoro vypnuté. Ale pořád jsou v běhu. Ta otázka tu už padla, ale jednoznačná odpověď stále nie. Či si vy osobně myslíte, že slobodná vůle existuje? Jaký je váš názor? Aha. Jestli existuje svobodná vůle? Asi ano. Asi ano. Zase, to se asi dozvíme všichni definitivně, ale tady a teď, aspoň co se týče té hmoty a zacházení s tou hmotou, to určitě ano. Děkuji. Můžem se opýtat, že tuto hneď vpredu, ano, ano. Že či máte nějakou vyvinutou metodu, ako likvidovat ten plevel, ako vlastně se starať o tu paměť a o ten mozek? Cvičit mozek. Všude, jak to jde, prostě hrát hudbu, číst, hrát šachy, přemýšlet o věcích a přemýšlet o tom, proč takto přemýšlím a jestli bych nemohl přemýšlet jinak. Dostat se do co nejvíce diskusí s mladými lidmi, kteří mi říkají, že to, co jim říkám, je úplný nesmysl a že jim to nesedí, a dostat se prostě do debat a dělat chyby. Ne v tom zdraví a zdravotnictví, tam doufám jako lékař těch chyb neudělám moc, ale jinak prostě dělat chyby a nebát se chyb. Já bych si velmi pěkně poděkovala pánovi doktorovi. Ja. A já děkuji vám všem. Děkuji.